Takže dobré odpoledne, dobré ráno, dobrý večer. Po takové pauzičce, protože bylo spousty dalších úkolů, ale po takové menší pauzičce se vracíme s nekonečným seriálem Co si přečtete v Halo novinách. Já vítám Karla Růžičku. A Milana Rokitku. Takže ahoj Karle, jsem teď sám bych řekl úplně napnutý nebo napjatý, jak bychom řekli správně česky. Možná obojí je správně. Čeština může použít oba výrazy, takže jsem napnutý i napjatý, protože jsem spíše běhal po ulicích v terénu, máme 5. květen? Zítra, takže je to skutečně nabité. Takže pojďme na to, protože Halo noviny to určitě budou zrcadlit jako rovné zrcadlo. Ne vypouklé tak či tak. Takže jako zrcadlo. Takže co si přečtete v sobotu, v neděli 5. a 6. května 2012. Otvírák, odbory oznámili celostátní protest, zasedala Českomoravská konfederace odborových svazů a v rámci té skupiny Stop vládě, té platformy, teď máme víc těch platform. No tak to je ta sympatičtější platforma, tak tam to je Piko platforma, Piko Pík. Malá platforma, taková nano, Piko, mili, mikro. Pikové verky. Takže se rozhodla o uskutečnění celostátního protestu 22. května. Vyšetřování Kalouska bude dále pokračovat, pana ministra financí, a to jeho rozhodnutí ještě, když byl v barvách lidovců, když rozhodl o internetových sázkách. A poslední článek na titulní stránce je o vychytralosti kardinála Vlka a jeho vyjádření k církevním takzvaným restitucím. Kdyby to byl ten biblický vlk v rouše beránčí. No, je to tak, že se chce nažrat, a aby to zůstalo celé. Aby nedráždil, ale zároveň v tom mezičase doporučuje vypořádat církvi, vyrovnat se všemi svými nepřáteli, zejména pak těmi komunisty. Aby to prostě prošlo v parlamentu. Dále první krok k nižší valorizaci penzí. Bouřlivá diskuze probíhala v Poslanecké sněmovně. Ano, to jsme sledovali zde, dokonce přes internet. Část jsme si tady pouštěli, takže naši diváci to viděli, mohu se k tomu vrátit, protože to bylo skutečně velice drsné, co se tam odehrávalo ve sněmovně. A teď si mohu přečíst tedy i článek, i komentář. Ano, rozhovory s Mirkem Prokešem, koordinátorem Aliance nestátních organizací pro práva dětí. Národní akční plán ochrany práv dětí je šitý horkou jehlou. Dále je tady informace o besedě, která probíhala zde v budově UVKSČM, krize v Sýrii na vlastní oči, neboť Milan Krajča tam byl součástí mezinárodní pozorovatelské mise, takže poreferoval na besedě o tom, co tam viděl, co tam zažil. Myslím, Karle, že více adrenalínu, což si mohou také naši diváci pustit, více adrenalínu zažil tedy při té přednášce než v Sýrii, protože se tam odehrávaly věci zcela nevídané. Někteří ty Syřané mají opravdu velký temperament, ale slova jako Goebbels a podobně by nemuseli používat, protože Milan Krajča se snažil opravdu objektivně popsat tu situaci. Koneckonců bylo tam víc lidí a od toho tam byli, aby viděli bezprostředně, co se tam děje. Takže tady u těchto situací je každopádně vždycky problém, že pokud se lidé spolehnou jenom na média nebo na zprostředkované informace, tak se můžou dostat do zaslepené pozice až. Pokud to člověk tam nezažije na vlastní oči, tak má vždycky informace z druhé ruky a s nima se dá lehko manipulovat. To by třeba mohli lidi stále věřit, že měl Saddam Hussein zbraně hromadného ničení a že jinak to prostě nemůže být? Asi tak. No, trochu odskočíme do kultury, rozhovor se Zdeňkem Troškou, skutečně ale jako umělecký a ne jako na Parlamentních listech, kde se Zdeněk Troška tento týden, myslím, opřel i do politiky značně drsně. Je vidět, že jako umělec přece jenom není lhostejný k veřejnému dění. To není, teď jako protestoval proti radaru. Ano, přišel o peníze na film kvůli tomu, bratrů z ODS tedy, nebo jak oni si tam říkají, nevím. Sociální demokraci si říkají přátelé, lidovci si říkají bratři, komunisti si říkají soudruzi, nebo si tam říkají kmotři.
Kmotře. Kmotříčku. Ano, to je možný. Ano, to je takové. S legendárním Alexandrovci zaspěli naši ruští solisté zvučných jmen, pak stránka názvu polemiky. Ano, správně. A Chodůr. Těším se. Já jsem si připravil jediný 2 jména z toho článku a on je prozradí. No. A to jsme jsme nebyli domluveni. Chtěl jsem být za chytrýho, ale těším se na to, protože to je průlomové, že takovéhle kalibry pop music budou zpívat Alexandrovci. Počkej, to Karel Gott s ním přeci zpíval a Lucie Bílá taky, takže je to spíš pokračování a zdá se, že čeští zpěváci populární v tom našli nějaké zalíbení. A zjistili, že to asi je zajímavý umělecký počin si s nimi zaspívat. Na stránce ekonomiky krachuje stále více lidí. Proč jsou nás stejně nefunkční ekodukty? Pokud nevíte, co to je ekodukt, je to přechod pro zvěř nebo pro zvířata. Aha, ale jsou předražené ekodukty. A někdy nesmyslné. A někdy jsou tam, kde zvířata chudáci vůbec nevědí. Tak. Ale za to vědí plánovači, úředníci, kteří to plánují, kteří to financují a tak podobně. A kmotříci. Kmotřenky. Britští voliči vytrestali Camerona v místních volbách. Přichází zima, rozhovor Romana Janoucha s Gyulou Tyrmerem, předsedou Maďarské komunistické strany Munkáš Party. Mirka Moučková, další ze série jejich historických zatoulaný lovec a bosý ptáčník. A pak už jenom teda zbývá bonus Eva Melicharová, šanzoniérka, nejkrásnější zpěvačky světa a takové ty babské rady a tak podobně. Takže pojďme na to podrobněji. Podrobněji, hlavně ta titulní stránka vidím, že se žlutí. Protože těch citátů tam bylo zajímavé množství, těch významných, čili odbory oznámený celostátní protest. Byli jsme u toho i s naší televizí, takže to vlastně ale bohužel, protože mi tam jaksi dopravní situace neumožnila být úplně u všeho, tak spíš jenom máme tam rozhovor s panem Zavadilem, ale tam vysvětlil všechno to podstatné, takže mohou si to diváci pustit. Ale i napřímo, ale podívejme se, co píší Halo noviny. Takže informační kampaň začíná 14. května, čili to bude v závěru příštího týdne, a 22. května pak odboráři vyrazí k sídlu vlády, kde chtějí proti kabinetu Petra Nečase protestovat. Už i řada manažerů a majitelů podniků říká, běžte do toho, my vás podpoříme, prohlásil šéf odborového svazu KOVO Josef Středula. Doplnil také, že ten protest není proti lidem, ale proti těm, kteří řídí tuto zemi špatnými způsoby. Je logické, poté, co se vláda rozhodla nedbat ničeho, co se děje ve společnosti, komentoval rozhodnutí odborů Vojtěch Filip. Zatím se odboráři vyhýbají termínu generální stávka a zatím hovoří teda o celostátním protestu. Stanislav Grospič, předseda odborového svazu sdružení Čech, Moravy a Slezská, poslanec KSČM, naše odborové sdružení už ke generální stávce a celonárodním protestům vyzvalo ostatní odborové svazy minulý týden, tvrdí. Takže to asi bude těmto protestům. 22. května odboráři, 30. května seniori. No, tak to souvisí. Před chvílí tady byl právě v České televizi na 24 v docela dlouhém rozhovoru dialogu moderovaném tedy s panem pan Zavadil, předseda ČMKOS, a ministr Drábek. A bylo to docela zajímavé, právě, že ty seniory půjde tedy hodně, protože pan Zavadil říkal, že to je naprosto nefér, že už je okrádají po druhé a že to není správné. A pan Drábek si vedl stále svou, že je to správné.
že jaksi už jim rostla reálná kupní síla za ta léta o 20% a že musí tedy přibrzdit ten růst, ale teď poroste jenom o třetinu inflace, to znamená, že 2/3 inflace požere ty důchody a že během několika let budou zase v mínusu, takže to je skutečně na pováženou a i paní moderátorka Drtinová byla tentokrát docela udivená přístupem pana Drábka. No, na tom je totiž zajímavý, že tento stát, tento režim není schopen ufinancovat to, co před 40 lety šlo. A kde to je jinde přitom, například v jiných státech? Já jenom připomenu čísla, které vyplývají z prognózy demografické, že ještě dalších 20 let se budeme pohybovat asi s počtem 40 důchodců na 100 lidí v produktivním věku. Zatímco počátkem 70. let, čili před 40 lety, těch důchodců bylo 44. A připomenu, co to bylo za dobu. Nejenom, že tedy stát stihnul ufinancovat důchody. Tehdy rozběhnul tu slavnou první vlnu Husákových dětí, čili musel zafinancovat, podpořil teda mateřské dovolené, mateřské příspěvky. Rozběhnul tehdy bytovou výstavbu. 550 000 bytů za 5 let se tehdy postavilo. To byl počet, který široko, daleko v té historii československé nemá obdoby. Probíhá, nebo už tehdy vrcholila nástup té vlny automobilizace české veřejnosti, která začala někdy v roce 66, a v těch 70. letech počátkem už skutečně drtivá většina rodin si obstarávala svůj první automobil. Nemluvě tedy o rodinách, které si obstarávaly třeba už teda to MBčko odložili a kupovali si další auta v druhé polovině 70. let. Podle ekologů Jana Kellera a Jana Zemana to možná byla trošku chyba s tou automobilizací. To je možná chyba, ale jenom jako dokládám, kolik peněz ten stát tehdy vyprodukoval. No, včera běžel v televizi dokument o lyžařských kurzech školních, které tehdy byly naprostá samozřejmost. To nikdo nenapadlo, že by kurz nebyl. Jsem zažil, myslím, v 8. třídě na ZDčce, pak jsme byli teda ve druháku na průmyslovce, na vejšce jsme byli, jako to bylo naprosto normální. Teďkon se... Je to problém, Uďo. Je to problém, no, protože teď lidi na to nemají peníze. Teď je to problém. Dřív to jako ten stát zafinancoval. Tak kde budou ty peníze? Asi nám někam otékají. To asi tak. Že to se mi že republika krvácí z každého poru. No, asi něco o tom napovídá ten druhý článek na té titulce. Vyšetřování Kalouska bude pokračovat. Policie případ odložila s tím, že nebyly zjištěny skutečnosti, které by mohly vést zahájení trestního stíhání. Uvedla mluvčí krajského městského státního zastupitelství Štěpánka Zemkova, ale státní zastupitelství je však názoru, že rozhodnutí policie bylo předčasné. Ale. Takže jako pan ministr ještě to nemá v suchu. Ještě zatím se mu ten šost tam má nějaký mokrej. Tehdy povolil internetové kurzové sázky, za což měl dostat několika milionový úplatek od šéfa investiční skupiny Penta Marka Dospivy. Penta totiž vlastní sázkovou společnost Fortuna. A to spojení, které tam jako funguje mezi TOP 09 11 milionů od Dušana Novotného, který kdysi v roce 2004 prodal Pentě síť svých lékáren. Takže náhodou, jestli ty penízky právě neplynuly od Penty na účty pana Novotného a od pana Novotného do TOP 09. Tehdy se již tvořící. To zajímavé, toto, ale určitě by bylo seriózní v případě, že tedy státní zastupitelství takhle shledalo, že by se mělo skutečně prošetřovat ještě lépe těmi policejními orgány. Bylo by korektní, kdyby pan ministr po tu dobu, než se to prošetří, pozastavil výkon své funkce, protože on má sledovat ty finanční toky, přeci má to tam aparát a podobně a asi těžko mohou ty policisté a státní zástupci vyšetřovat naprosto bez jakýchkoliv politických nějakých tlaků, ohledů, pokud je to tedy úřadující ministr financí. Možná by bylo správné, pokud už to podezření je tak silné, že to tedy
nebylo vlastně státním zástupcem vyhodnoceno jako správné to odložení od policie, že tedy skutečně se tam asi něco tedy dělo. Zatím nevíme, jestli ano nebo ne, ale už je tady podezření, protože neby asi státní zástupce to nechal běžet. Tak by bylo tedy, když se pan Kalousek vždy ohání takovými těmi jako chlapské a férové a podobnými výroky, že jo? Takže by bylo chlapské, férové, kdyby na chviličku tu funkci opustil. No, jenom připomenu, jak úporný boj vedou obecní a hlavně teda městské zastupitelstva s vymístěním heren a videoterminálu, kde ministerstvo financí jakýmsi záhadným způsobem furt koná tak nějak pomalu, opatrně, obezřetně. A někdo mi možná řekl lhostejně nebo liknavě, anebo že to vlastně brzdí vyřešení tohoto problému. Tak někteří starostové dokonce vyhráli u ústavního soudu, ale ministerstvo na to reagovalo tuším novelou zákona, která měla tu situaci upravit a ona ji vlastně ještě zhoršila. No a určitý čas úředníci rozhodovali v rozporu s nálezem ústavního soudu. To je pravda. A jsou to úředníci ministerstva financí. Takže podléhají ministrovi financí. Ministrovi financí Miroslavu Kalouskovi, který v těch loterijních společnostech zdá se pohybuje jako ryba ve vodě. On mi říkal, že to je velký hráč. Takže velký hráč by si mohl dát na chvilku pohov, nechat všechno prošetřit, jak se říká, to bylo takové to oblíbené, padni komu padni. Padni kam padni. To už dneska moc nezní z éteru to úsloví padni komu padni, protože už těch kaus je tolik, že už opravdu. No tam teď vlastně oni měli spíš minulý týden padni, kdo padni, tak 10 jich padlo a 9 jich nepadlo. Ty se drží. A nebo naopak to říct, že tam ty právě padly ty pikové verky. A... Pikové verky jsou, ne, jak nám to vysvětlil pan kníže, takzvaný kníže, pan Karel občan Schwanzenberg, takže ten nám vysvětlil přeci to školení mužstva, myslím jednou neděli v OVMM a tam nám to vysvětlil, že to vůbec neporušil žádnou smlouvu koaliční, že to nejsou žádní přeběhlíci, ale že jsou to uprchlíci. Že museli uprchnout. No. Takže jak je ta čeština krásná, tak to přeměnujeme jinak. Jako vlastně pan ministr jeden, ten udělal ze školného zápisné a bylo to také vyřešeno. No se mi líbí ten název lidem, jako lidem. Lidová, já myslím, to je lidová demokracie, ale to je liberální demokracie. Ne, já si myslím, že to je spíš líbivá demagogie. Líbivá demagogie a jsou bohužel i mnohem tedy tvrdší názory na tuto skupinku. Lidem vezmeme, lidem se vysmějem. No, dokonce jsou tam i slova, která se nedají snad ani ve studiu. Ale vypouštět zkus. Ale u Píky by to možná skoro. I obrázky, řeknu vám, jako pokud člověk se pohybuje na těch sociálních sítích. Napadl mě návrh na logo, ale nemůžu ho říct. Ne, i to už jsme viděli. Bohužel. Nejsem první, tak zase jsem genius lidu prostě už je takový, že si ta myšlenka byla nějak, Karle, asi ve vzduchu. Tak vidím, že toto logo neprojde, že bude jenom lidové. Ale můžeme naznačit to, můžeme jako naznačovat, můžeme je obdoba loga 3 sestry. Skupiny. Populární roku. A koupí ho za 700 000 nový ředitel Národní galerie jako od Čecha, od Františka Ringo Čecha. No, možná, tak podle některých informací už musel kupovat pan Pík tu doménu, protože už byla zaregistrována včas někým jiným a podobně, takže bude to hrozně zajímavé. No a v každém případě možná vůči ženě někdy je to až drsné, čeho se dopouští ti diskutéři, ale zase na druhou stranu ta politika, jak to říkal blahé paměti Mirek Topolánek, to je jako hokejová šatna, je tam smrad, řve se tam, to nic pro dámu. Drsné je to, jak tady říká Mirek Opálka ohledně těch důchodů, že během těch 3 let v průměru přijdou o 16 296 korun. Podle toho, jestli si s paní Pík udělám nějaké jiné slovo, je naprostá sranda. Nebuďme. To jako. Nebuďme. A paní Pík za to může.
Ta je tam drží, no, bohužel. Takže jako to bude velice, bych řekl, nenáviděná možná, nebo spíš opovržení vůči ní cítí část populace, preference, tedy uvidíme, jaké bude mít ta platforma lidem, ale něco naznačuje i to, že právě když jsme sledovali tedy přímý přenos ze sněmovny, tak tam jsme viděli, že ona v přestávce tam seděla na té tribunce, jak je tam taková vyvýšená, tam je několik tribunek, podle, že nahoře je paní Němcová, ta si odešla na kafičko, další místopředsedkyně taky a paní Píková jako místopředsedkyně vlády, tam byla jako kůl v plotě, absolutně sama, nikdo se s ní prakticky nebavil. Možná, že to je předzvěst věcí příštích, nechci být nějakým falešným prorokem, ale vypadá to tak. Ještě, že mají kořeny v Austrálii, mají kam se přemístit. Protože někdy ta vychytralost nestačí na hněv lidu. Kardinál Miloslav Vlk vyzval na svém webu, aby se ve složité ekonomické situaci státu spokojily církev s pozdější výplatou finanční kompenzace. Odložení splátek nic nezmění na tom, že nároky církví jsou přemrštěné, navíc mám obavu, že by to mohlo některé poslance koalice, kteří váhají s podporou zákona zvyklat. Reagoval na to poslanec Vladimír Koníček, který se v KSČM věnuje této problematice. Vlk při tom svém zdůvodnění nějak opomenul, že řada právníků i dalších odborníků upozorňuje na to, že církve žádají to, co nikdy nebylo jejich. Že to měli vlastně ve správě, že to neměli ve vlastnictví. To je prostě fakt. To se dá doložit i tou rakouskou listopadovou ústavu z roku 1867, kde jsou jasné formulace, a kde je to jasně na úrovni majetku státního nebo obecného majetek církve nebo církví. Takže tam to bylo naprosto jasné. A mělo by to podléhat 2 pozemkovým reformám, které byly schváleny, jedna za Masaryka, jedna za Beneše, nikoli za Gottwalda. Ne. Takže tam už právě takzvaní komunisté tam tedy sugerují do hlavy, zvláště tedy mladším ročníkům, co bylo ukradeno, musí být i navráceno, co komunisté ukradli, musí navrátit, to už bohužel jako komunisté jaksi nemohou, protože jednak všechny majetek komunistické strany byl předán lidu a skončil tedy exemplárně, že? A jednak to byl státní veřejnoprávní majetek, který byl už před 48. prostě, jak si... Ať si to heslo dobře zapíšu. No, ono je dvojsečné toto heslo. Ono, já bych... To jako... Potom budou plakat. Jako Dukat jako vysmáte, já mám dojem, že sice je chválihodné, jak on se zachoval k katedrále, že teda udělal ústupek velkomyslný, na rozdíl od Vlka, a tím získal nějaké body, patrně možná, že už to měl v hlavě rozehraný, jak to bude hrát dál, že katedrálu obětuje, když jde o miliardy. Obětuje střelce a získá výhodu. Ale zdaleka není jistý, že toto heslo už je jednou na světě a bude používáno znova a znova a znova. No, to je takové nesmrtelné heslo. A je to působivé heslo. První krok k nižší valorizaci penzí. Byla velká diskuze tady v pátek Poslanecké sněmovně, neboť zástupci KSČM a ČSSD navrhli zamítnout tento návrh vládní, že důchody mají být po 3 roky v roce 2013 až 2015 valorizovány jen o 1/3 růstu cen a o 1/3 růstu reálných mezd kvůli úsporám. Dosud se totiž vždycky zvyšovaly o celou míru inflace, respektive podle růstu podle růstu reálných mezd. Takže nyní dojde k poklesu reálných mezd za 2 roky o 7%. Tak vlastně ty důchodci jsou bytí, protože ty mzdy a všechno to prošlo takovým vývojem, že vlastně ten důchodce teďkom a rodiny s dětmi jsou těmi odloukánky, těmi, kteří mají zaplatit 20 let tunelování, nevím z jakých důvodů by to měli platit důchodci, tedy proč to nezaplatí ty, co tunelovali, tak co bylo ukradeno, musí být navráceno, že? Takže to, ano, tohleto heslo se nám může vrátit takové jiné podobě, takže je to v podstatě
dost v civilizovaném světě neobvyklý postup, aby za krádeže, za tunely platili nevinní a ještě ti nejslabší, kteří se nemůžou bránit, to znamená seniori a rodiny s dětmi. Tak o ty by měl ten stát snad nejvíc právě pečovat a ne je trestat za svoje chyby vlastně, protože vláda, policie, státní zástupci, všechny ten aparát vlastně je zřízen kvůli tomu, aby právě ten majetek nás chránil, že jo. A potom z jeho výnosu by se plnil státní rozpočet, že jo. To dává logiku. Pokud byl majetek rozkraden, státní rozpočet je churavý, tak je to chyba asi někde jinde na těch seniorů. Takže nevím, proč je ministr Drábek trestá. A důchod není sociální dávka. Důchod je, jak to řekl Tomáš Fiala, demograf, oprávněný podíl na vytvořených hodnotách. To si pánové Kalousek a spol nějak špatně vysvětlují. A skutečně je třeba jako se kouknout, kdo teda, komu rostou reálné příjmy v této situaci. Banka, na něj není nikdo, si na ně nevyšlápne, nikdo je nezdaní. A se to projevuje i v tom, že roste odbyt luxusních, takzvaných prémiových, nebo jak tomu říkají, vozů. No. Ten roste dramaticky, takže říkají, krize těch skupin se vůbec netýká, zatímco odbyt těch vozů pro tu střední třídu, tak ten zkomírá. Na tom ještě byla jedna pikantní záležitost, nevím, nakolik je obecná, ale teď někdo dělá nějaký super auto, já nevím, jehož výrobní cena bude asi 30 milionů, protože by ho ale za těch 30 neprodali. Já nevím, jestli to dělá Bugatti, nebo Ferrari, nebo Maseratka. Tak ho prodají za nějakých, ale asi 8 nebo 10 milionů. Z čeho vykryjou těch 20 milionů? Z prodeje nikoli luxusních aut. Čili nakonec ještě ty chudáci nebo střední třída bude platit na to, že si nějaký boháč koupí zlevněné superfáro. No to je systém Titanic. Takhle fungoval i ten velkolepý parník přeci. Nejenom, že byl slikován špatnými nýty, protože to chtěl udělat co nejrychlejší. Nejenom, že zbytečně závodil o tu stuhu modrou, aby byl slavný a prostě získal další lidi. On vlastně byl i ekonomicky postaven na tom, že ti chudáci pod palubí a ta střední třída v těch kajutách, tak ti vlastně, i když ty lístečky jaksi nebyly tak drahé jako v té první a v tom luxusu, ale přeci jenom byly dost drahé na to, že vlastně dotovali tito lidé cestu těm bohatým v těch luxusních kabinách, protože kdyby měli zaplatit celý ten luxus, tak by to prostě se jim asi nelíbilo. Takže všechna ta masa, řekněme, těch cestujících, kteří nakonec většinou se utopili, protože je tam zamkli, nechtěli je pustit, tak ta vlastně dotovala ještě ten luxus těch horních vrstev. A vidí, že to funguje v kapitalismu stále stejně. To je naprosto zvrácené a potvrdila to Gabriela Pecková. Ano. Má sice pěkné jméno po dobré zpěvačce, ale teda aspoň příjmení. Ale teda to, co řekla, je otřesné, skutečně zvrácené. Stop 09. Můžeme spekulovat, proč je nám najednou triko malé, jestli jsme tak stloustli, nebo jsme tak zběsile topili pod kotlem, že až se srazilo. Ať se nám to líbí nebo ne, úsporná opatření pocítí v peněženkách seniori, ale oni se tomu přizpůsobí s tím, že řada z nich zažila druhou světovou válku, takže jako se v tom už jako ví, jak to zvládnou, jak se mohou skromit. Ne, skutečně. Toto je z jiné země koule. Topolánko, Vítka ODS, která že vůbec chce valorizovat důchody, toto si nedovolí nikdo za dlouhý tisíciletí od dob, já nevím, eposu o Gilgamešovi. Nikdo vůči seniorům se takhle nechová jako český hovada. Český hovada v poslanecké sněmovně. Naprosto asociální, naprosto nehumanistický. To je neskutečné. Doufám. Zaznělo to tak, to ani Hitler proti svým nacistům nešel tímto způsobem. Ten si vyhlídnul jiné skupiny, ale proti starým nešel. Toto jsou naprosto fašizoidní řeči, co tam vede Gabriela Pecková a co dělá česká vláda Petra Nečase. Poměr mezi mzdou a důchodem byl v letech 1990
52,5 k hrubé mzdě a k čisté mzdě 41,2%. A do roku 2010 se snížil o 11,5%, poukázal Vojtěch Filip. Byť důchodci asi, mám dojem, že na reálnou hodnotu svých důchodů z roku 89 se dostali až asi po 10 nebo po 12 letech. Do té doby, jako celý 90. leta velkolepé vlády Václava Klause protrpěli s nižší reálnou hodnotou důchodů. A když se konečně zventí, tak